Aha. Jak jsem to tady rozdělala? Hele. Ty. Rozbírej taky něco. Tak si to dávej sem. To by vyšel žádnej nápis. Tam jako. Ne. Hele, tam je to je moje. Ty. Ty boha. Mokro. Ukáž. Ty jo. A vy si to, Lukášku, někam na hromádku. Je to jeho? Tam není nic. No. To tady nechává, to není jeho. Co to je? Jolo, tam máš svojí. Tady máš.